Volby do poslanecké sněmovny 2021 ovládla v Havlíčkově Brodě koalice Spolu. Druhý nejvyšší počet hlasů dali broďáci hnutí ANO 2011, následované Piráty a STAN, SPD a sociální demokracií, která na rozdíl od celorepublikového průměru dosáhla v Brodě více než 5%. V Havlíčkově Brodě zavádí nový odbavovací systém v autobusech městské dopravy a hlavně nové chytré čipové karty. Více se dozvíte v příštím radničním okénku. Socioterapeutický klub lidí usilující o střízlivost, takzvaně KLUS Havlíčkův Brod, spolu s dalšími partnery pořádá 17. ročník výstavy tvorby Zrozené z abstinence, nazvané Cesta k sobě. Osmý koncert Stamicových slavností byl v režii violončelisty Jiřího Bárty a klavíristky Terezie Fialové. Představili se 2. říjnový pátek v sále Staré radnice. Klub Oko se v úterý 5. října proměnil v taneční parket. Odehrála se tu akce Tančíme se zdravým městem Havlíčkův Brod, kterou pořádali oblastní spolek Českého červeného kříže, Senior Point a Klub Oko. FC Slovan Havlíčkův Brod se na domácím hřišti v sobotu 2. října utkal s TJ Start Brno. Kvalitní vyrovnané utkání skončilo šťastnou výhrou hostí, kteří rozhodli doslova v poslední vteřině utkání a zvítězili 2-1. Havlíčkobrodští bruslaři vyjeli v rámci 7. kola 2. ligy na nepříjemný let pražské Kobry. Domů se vraceli s prázdnou, domácím totiž v sobotu 9. října podlehli 2-5. Dobrý den, vítám vás u nových zpráv a informací z Havlíčkobrodské radnice. Ve dnech 8. a 9. října žilo celé Česko volbami do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Volební účast byla vysoká. V Havlíčkově Brodě a jeho příměstských částech přesáhla 68%. Tyto okrsky ovládla koalice Spolu. Dopadly tak podobně jako v České republice. Na prvním místě a dokonce víc než 30% hlasů se umístila koalice Spolu. Na druhém místě ANO, na třetím místě Piráti plus STAN, na čtvrtém místě Svoboda a přímá demokracie, páté místo obsadila Česká strana sociálně demokratická a šesté místo potom tuším, že to byla Přísaha. Ale to byly v podstatě strany, které měly v Havlíčkově Brodě přes 5%. Volební účast byla vysoká, což tolik nepřekvapuje, protože o parlamentní volby, respektive o volby do poslanecké sněmovny je vždycky velký zájem. Ale tentokrát to bylo skutečně rekordních 68,14%. Kolik lidí vlastně volby zajišťuje? V tom procesu je zhruba 200 lidí, protože máme 32 okrsků a tím pádem 32 okrskových volebních komisí a plus ještě asi tak 10-12 lidí pracuje mimo tady na městském úřadě při tom organizačním zajištění. Drtivá většina výsledků voleb v Brodě byla sečtena už kolem 17. hodiny. Trochu to přikládám tomu, že my máme například ve všech okrskových volebních komisích nebo na všech okrscích používáme výpočet techniku a ten software Českého statistického úřadu, takže ono to pak jde velice rychle. Do poslanecké sněmovny se dostal i brodský lékař, ortoped Vít Kaňkovský, který kandidoval na Vysočině za koalici Spolu a ve sněmovně není nováčkem. Z důvodu rekonstrukce povrchu bude od 18. října uzavřena pro automobily i pěší komunikace u Vlkovska, a to od křižovatky za rybníkem Cihlář směrem od centra města po hráz rybníka Hajdovec a v délce zhruba 1000 metrů. Omezení potrvá do 26. listopadu. Terapeutický KLUS, klub lidí usilujících o střízlivost Havlíčkova Brodu a také ze Svitav a AP klub Hradec Králové, uspořádali 17. ročník výstavy Cesta k sobě, tvorba zrozená z abstinence. Je to tvorba lidí, kteří místo pití začali tvořit a předvádějí nebo mají možnost na této výstavě svoji tvořivost předvést veřejnosti. Což je velice důležité, protože když často slyšíme, když nebudu pít, tak co budu dělat, tak vždycky se dá dělat, vždycky se dá něco vytvářet pro potěšení a pro radost.
Havlíčkobrodský klus vznikl v roce 1973 a od té doby jim prošlo přes 500 lidí, z nichž dodnes mnozí abstinují. Výstava je putovní. My když jsme začínali před 17 lety, tak asi půl roku po nás začali otvírat výstavu v klusu ve Svitavách, takže vlastně ty práce, které se vystavují tady, se potom převážejí a vystavují se ve Svitavách a v České Třebové. Expozice představuje grafiku, obrazy, verše a především fotografie. Můžete je navštívit od pondělí do pátku v prvním patře ve foaje Staré radnice do 19. října. Sociální služby města Havlíčkův Brod rozšířily kapacitu domovinky denního stacionáře pro seniory v Reňkově ulici. Stalo se tak díky stavebním úpravám po zrušení kuchyně a jídelny v domě s pečovatelskou službou. První denní stacionář začal poskytovat své služby v roce 2005. Kdy mě pečovatelky z příspěvkové organizace sociální služby města Havlíčkova Brodu informovali o tom, že existuje projekt, který je věnován seniorům, tehdy jsme mu říkali cvičně domovinka, a je to vlastně pobytové zařízení, kdy senior přes den je v domovince a vrací se do svého domácího prostředí. V roce 2005 to byla velice odvážná myšlenka, přesto se podařilo v improvizovaných prostorách, tehdy v ulici Příčná, nyní je ta mateřská školka, tak jsme vlastně začali s tím, že první klienti využívali právě domovinky v Příčné ulici. Ukázalo se, že tento nápad má obrovský potenciál a klienti nám brzo zahltili ty provizorní prostory a vznikl první projekt na domovinku, která je připojená k domovu pro seniory. To se stalo v roce 2007 a nové prostory v přístavbě domova pro seniory a nabízeli azyl pro 20 klientů. Z důvodu naplněnosti kapacity se připravil projekt k rozšíření denního stacionáře v sousední budově. Tak jsme se nakonec rozhodli, že prostory, které se nám uvolnily v sousední budově, využijeme pro zřízení druhého stacionáře. Chci říct, že v podstatě ten první stacionář měl 20 míst pro naše občany a tenhle novej stacionář má 10 míst pro naše občany. Přestavba vyšla na 3 miliony zhruba 800 tisíc. Na druhou stranu jsme skutečně dostali dotaci z IROPu ve výšce 2 miliony 850 tisíc. Je to projekt, který byl financován z integrovaného regionálního operačního programu. Je to projekt, který se mi obrovsky líbí, nejenom tím, jak jsou jednotlivé prostory uspořádané, ale vlastně místní zaměstnanci mě seznámili už zhruba s plánem a programem, který je tady pro klienty připraven. A myslím, že celé to zařízení je velmi vhodně zasazeno do místní lokality a obyvatelům a občanům Havlíčkova Brodu přinese jen to nejlepší. V podstatě ty naše prostory v tuto chvíli se stávají z denní společenské místnosti klientů. Máme tu dvě ložničky dohromady pro tři klienty, kteří si zde mohou odpočinout. Máme sociální zařízení, jsou tady samozřejmě toalety pro imobilní klienty, součástí je šatna klientů a také středisko osobní hygieny, to znamená bezbariérová koupelna, kterou mohou naši klienti využívat. Dále je zde společná jídelna a to, co vidíte za mnou, tak je v podstatě výdejna stravy právě určená pro klienty denního stacionáře. Já jsem hrozně ráda a děkuji městu Havlíčkův Brod, že podpořilo tento projekt, protože denní stacionář v pečovatelském domě na Vyšině umožní právě to, že ti lidé, kteří žijí v domě s pečovatelskou službou, nebudou muset odcházet do pobytových zařízení a dožijí své životy ve svých domácích podmínkách. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se na tom podíleli, protože si myslím, že péče o seniory je nesmírně důležitá a tím, že budeme moct dalším seniorům nabídnout, aby trávili svůj volný čas v těchto prostorách, tak si myslím, že to bude jenom a jenom dobře. A nyní se vrátíme k oslavám Dnu evropského dědictví a výročí narození Karla Havlíčka Borovského, které probíhaly ve městě v polovině září.
V podvečerních hodinách oživila náměstí svým vystoupením městská hudba Františka Kmocha z Kolína, která čítá 65 členů různých věkových kategorií. Městská hudba Františka Kmocha je orchestr, který založil v roce 1872 sám František Kmoch. A orchestr vlastně skoro celých 150 let existuje a hraje. V orchestru je v tuhle chvíli asi 65 hráčů. Jsou to vlastně generace, máme nejmladší asi 13-leté, od 13 až do těch 70. Tak orchestr je financován městem Kolín, je to organizační složka města a už vlastně v době Františka Kmocha se stal hudbou města. Orchestr zkouší každý týden, ale ti muzikanti chodí do práce, takže moc času jako na hraní nemáme, snažíme se koncertovat, tak každý měsíc míváme rádi teda koncerty v kostele, pěkné vánoční koncerty s dětmi, máme i malou dechovku, jezdíme do zahraničí, je toho docela hodně. Jak široký je váš repertoár? Repertoár má orchestr hodně široký. Dneska všechny dechové orchestry musí hrát nejenom dechovku, ale hrají i hudbu taneční, filmovou, transkripce, klasiky. No a náš orchestr by řekla, že je hodně výjimečný tím, že hrajeme rádi i chrámovou hudbu, protože náš umělecký vedoucí pro nás aranžuje a spolupracujeme třeba s varhaníky a s pěveckými sbory a hrajeme rádi v kostele. Městská hudba Františka Kmocha navodila na náměstí skladbami různých žánrů příjemnou atmosféru, za což jí patří dík. Vystoupila bez nároku na honorář. Na závěr připomínáme, že v pátek 15. a v sobotu 16. října zaplní Kulturní dům Ostrov knihy. Přijměte od nás pozvání na 31. ročník podzimního knižního veletrhu. Veškeré informace, včetně doprovodného programu, najdete na níže uvedeném webu. Poslední informace se týká jednání zastupitelů města, kteří zasednou v pondělí 18. října v 14:30 odpoledne v sále Staré radnice. Program, materiály pro jednání a odkaz na přímý přenos ze zasedání najdete na titulní stránce webu města www.muhb.cz. A pozvánka udělala tečku za dnešním vysíláním. Mějte se hezky a na viděnou.